jsem před 2 lety na podzim, takže to je 2010, zřejmě. Nějak ty roky nepočítám. Super. Aký bol váš první názor, keď ste uviděli tie rastlinky? Tak rostlinky to byly malé, ale nějak mě to nepřekvapilo, protože už jsem koupil spoustu rostlin a na velikosti u rostlin zkrátka nezáleží. Spíš mám zkušenost, že menší rostliny často rostou lépe než větší, ale to se zase týče jiných sazení sadů. To byl můj první jílm sibirský, jináč pěstuji spíš normální jílmy, jak je tady vidět. Ale... Takže můžeme vyhlásit, že jste spokojní a co píšeme na samozřejmě. Myslím si, že ten plod opravdu splní ten účel, nebo tak, jak je to inzerované, tak ta rostlina opravdu roste. Stačí zálivka, dokonce to ani nehnojím, vůbec vlastně jediné, co jsem udělal po výsadbě, tak jsem to namulčoval nějakou, co máme vlastně mulč, spíš dřevitou štěpku, abych to nemusel nějak ukopávat, aby to nevysychalo rovnou, ale nějaké hnojení vůbec jsem neaplikoval, takže a přesto to roste. Takže odporúčali byste tuto rastlinku a jiným lidem? Určitě bych ji doporučil lidem, kteří potřebují rychle plod. Možná je to plod spíš na ty větší rozlohy, no, než jakože těsně, ale asi tak, než 1000 tůjek, tak jeden.